kdyby hledat kardiologa. Kardiologa je potřeba vyhledat, když máte srdeční potíže. Co jsou to srdeční potíže? Nejčastěji jsou to problémy s dechem, to znamená, že se začínáte zadýchávat při chůzi, předtím jste se při chůzi nezadýchávali, zejména při rychlejší chůzi nebo chůzi do kopce. Dále, pokud se objeví bolesti na hrudníku a dále, pokud se objeví bušení srdce. Dalším příznakem můžou být otoky dolních končetin. To jsou takové nejčastější srdeční příznaky. Pokud je o tu bolest srdeční, tak tam je potřeba říci, že typicky ta bolest srdeční je vázána na fyzickou námahu. To znamená, že ty bolesti se zpočátku objevují při nějaké pohybové aktivitě, typicky při rychlejší chůzi třeba do kopce nebo do schodů. Ta bolest má specifický charakter. Bývá smíralá, pálivá a důležité je, že ta bolest ustane v okamžiku, kdy tu pohybovou aktivitu zastavíte. Pacient, který vám ukazuje prstem, že ho bolí tady, nebo u srdce, tak ten zpravidla srdeční bolest ne.